Tak a Matěj už má připravený mikrofon, který předá Kateřině Šén, zástupkyni agentury ČAS, která nás přenese do současnosti a řekne nám, co a jak je hotovo, co bude hotovo, co se děje v agentuře ČAS. Kateřino, máte slovo, díky. Dobrý den, děkuju, všem přeju krásný den. Teď si připadám, že mám žezlo, jablko a jak královna snad to zvládnu oběma rukama dohromady. Tak co je dnešním mým úkolem, nebo co bych vám ráda přednesla? Určitě si pamatujete, v loňském roce, kdo tady byl, tak jsem měla takovou velkou roadmapu tady a ukazovala jsem, co se udělalo, co se neudělalo z pohledu státu, jaké činnosti byly správně, jaké správně nebyly, které cesty byly slepé, které slepé nebyly a kterými pokračujeme dál. V současné době, tak jak tady říkal i můj předřečník a kolegové, tak je důležitý pohled na věc, takže už nechceme používat BIM jako slovo magické, ale pouze jako nástroj pro vlastní digitalizaci. Tohle slovo určitě budete tady poslouchat pořád dokola. Myslím si, že se naprosto shoduji s tím, co tady bylo řečeno přede mnou. Nechceme hovořit o BIMu jako o magickém slovu, kterého se každý bojí v současné době, hlavně z pohledu veřejných zadavatelů, ale chceme o něm hovořit jako o tom informačním managementu informací, to znamená o tom, jakým způsobem se data vytváří a z těch dat, jak se vytváří informace a jak postupují celým svým životním cyklem, tak jak ten projekt vždycky probíhá. Takže to bych chtěla říct úplně úvodem, že skutečně došlo k, nebo chceme dojít na agentuře ČAS k tomu, aby všichni pochopili, že BIM není zaklínadlo nebo nějaký jako teď už jako zprofanovaný slovo, ale že je to opravdu nástroj pro tu vlastní digitalizaci a o tom posunu těch činností a procesů v rámci jakýkoliv firmy, ať je to firma, ať je to organizace, ať je to veřejný zadavatel, v podstatě dopředu a dál. Otáčet se nemám, když tak koukat na kameru. Děkuju za upozornění. Chtěla bych vám tady dneska říct za ten rok, co se vlastně událo na agentuře. Pracovali jsme velmi intenzivně, i když uznávám, že z pohledu firem, zejména ne ani tak veřejných zadavatelů, ale z pohledu firem, se vám zdá, že ty činnosti jsou poměrně pomalé. Já tady musím znova zopakovat, že nastavení vlastně toho vlastního fungování, projektového fungování, řešení koncepce BIM byla nastavena na základě dohod o pracovních činnostech. Agentura nemá zaměstnance, který může úkolovat dnes a denně, ale je to na základě expertů, lidí, kteří jsou součástí o to týmu. A tito lidé, a já jim za ně to strašně moc děkuju, vidím tady mnohé z vás, vlastně připravují věci pro agenturu nad rámec svých pracovních povinností, nad rámec svých činností a mnohdy zdarma. Takže já bych vám chtěla říct, že ty činnosti nebudou rychlejší. Myslím si, že je to maximálně možný tempo, které vlastně i vzhledem k tomu, tak jak nám nabíhají ISO normy, tak jak sledujeme zahraniční trendy, tak jak komunikujeme vlastně s experty, tak rychlejší tempo určitě v současné době není možné nastavit, pokud je nastavena tenhle ten princip vlastně subsidiarity a solidarity a vůbec tady té informačního nasávání v rámci agentury. Tak, to jsem chtěla říct úvodem, protože mnohdy jsem i já sama jako projektová manažerka kritizována za pomalost těch výstupů, které agentura vlastně produkuje. Ještě možná úvodem řeknu jednu věc. Agentura nemůže vydávat věci jen tak sama o sebe, protože její zřizovatel je teda UNMZ a to je příspěvková organizace Ministerstva průmyslu a obchodu.
a veškeré výstupy, které agentura připraví se svými týmy, musí projít přes Ministerstvo průmyslu a obchodu, přes určité procesní body a až tehdy může vydávat ty věci tak, jak je připraví. Určitě si dovedete představit, že je tam mnoho připomínkových míst, mnohdy se ty materiály opravdu otočí a tak, jak mi tady kolegyně Lenka ukazovala, jak se mění projekt od fáze durka až po tu vlastní realizaci, tak stejně tak probíhá to připomínkové řízení v rámci těch dokumentů nebo toho, co agentura vydává. Takže jenom tohle bych chtěla říct úvodem. Nechci to říct na svoji obhajobu, ale chci to říct, aby to všichni slyšeli, protože je to fakt. Nicméně skončíme, teď jsem si udělala krásnou vatu, abych měla teda 30 minut co povídat, ale chci vám říct, co jsme tedy za ten rok udělali, konec legrace. Úplně nejdůležitější věcí, která je teď úplně aktuálně na spadnutí, je aktualizace koncepce BIM, zavedení BIMu v České republice. Je to materiál, který byl dříve schválen už v roce 2018, docházelo k něm jenom k nějakým mírným změnám v rámci toho implementačního plánu a v současné době se připravil, teď už bych mohla říct připravil, a půjde do mezirezortního připomínkového řízení aktualizace této koncepce. V rámci té aktualizace já budu potom hovořit dál, jaké změny tam jsou a kdo na té aktualizaci participuje. Co je dále hotovo, je tedy připraven BIM protokol jako příloha smluvní dokumentace, včetně tedy příloh. Pak byly připravena pravidla pro provozní pasportizaci budov v majetku veřejné správy, pravidla pro tvorbu datového standardu staveb, klasifikační systém, CCI, koncept systému vzdělávání, metodika řízení pilotních projektů a potom určitě vás bude zajímat i paragrafové znění zákona o BIM. Tak začnu postupně. Aktualizace koncepce zavedení BIM v České republice, vlastně ta aktualizace začala probíhat již v dubnu, kdy byla ustanovaná pracovní skupina, agentura ČAS, která byla pověřena vedením této činnosti, přípravy této aktualizace. A vidíte, že nějakým způsobem postupujeme s tím, že teď už je vlastně skoro připravená, včetně toho implementačního plánu, a bude předána po schválení zase v těch kolečkách Ministerstva průmyslu a obchodu pod názvem ERVIS do vlády, tak, aby mohla být případně schválena, včetně toho implementačního plánu, který je zcela jiný, než byl původní. Ty principy, které tam jsou nově nastaveny, vyplývají teda zejména ze znalosti těch norem, které již byly přijaty v České republice, což je zejména ISO norma 19650 a další. Vidíte, že tou nejdůležitější částí je skutečně ten pojem digitalizace. Budeme digitalizovat procesy, budeme digitalizovat informace. Pak máme jako druhou nejdůležitější část je tedy odkaz na normy a technické standardy, protože ty jsou prostě důležité, pokud chceme něco standardizovat, chceme mít nějaký jednotný pohled na jednu věc, tak musíme využít standard. Pak dále principy managementu informací o stavbě, to je právě to, že už nechceme hovořit pouze o BIMu jako o nástroji, ale chceme teda hovořit o tomto principu managementu informací, řízení tedy informací o stavbě a ještě lépe bych to řekla strukturovanému řízení informací o stavbě. No a pak samozřejmě podpora veřejným zadavatelům a dalším účastníkům životního cyklu stavby, na což se agentura ČAS nyní teď taky bude v nějakých těch svých bodech soustředit, že se nebudeme zabývat pouze veřejným zadavatelem, ale budeme podporovat všechny aktéry, kteří do toho managementu informací o stavbě vstupují. Tak.
V rámci aktualizace tedy byly do té pracovní skupiny jmenovány osoby, byly osloveni jak zástupci ČAIčka, protože to jsou ti nejdůležitější z pohledu profesních komor. Jakmile neprojde něco přes ČAI, tak to jakoby nebylo. To je jako moje zásadní poučka. Samozřejmě MPO, zástupci agentury, zástupci CZBUM, kteří byli tedy osloveni, a pak máme zástupci SPS. Tak, já si myslím, že o té aktualizaci ještě budete určitě slyšet. Jak jsem řekla, půjde to do mezirezortního připomínkového řízení, určitě to bude i v rámci RVISu, bude to prostě dokument, který ještě dozná nějakých změn, nicméně je připravený ten implementační plán. Abych přešla ke konkrétnímu něčemu důležitého, protože teď mluvím o nějaké strategii státní a teď už teda mluvím o těch zásadních věcech, které byly připraveny. Vy víte, že BIM protokol byl schválen, nevím kdy, zveřejněn před 2 roky, nebo před rokem a půl, nicméně ta cesta nebyla úplně podle normy 1950, protože ještě nebyla tehdy přijata, když byl připravován. Takže v současné době pracovní skupina dokumentace, kam teda spadá BIM protokol a všechny přílohy, plus další dokumenty, které vyplývají z ISO normy 1950, jsou připravovány. V rámci tedy, je to pracovní skupina, není to OTO tým, ale je to pracovní skupina. Připravili jsme tedy nové znění BIM protokolu, teď se připravují tedy přílohy AIR a BEP, s tím, že příloha BEP už je hotová, AIR se teď připravuje s tím, že ale budou vydány společně najednou, protože jsou úzce provázány. BIM protokol jako takový prošel už radou pro BIM, což je poradní orgán pana generálního ředitele, a v současné době je tedy předána MPO k dalším k schvalovacímu kolečku. Tak. Tady jsem vám chtěla jenom ukázat nějaké obrázky z toho, jakým způsobem tam postupujeme při výkladu vlastně toho BIM protokolu. Berte to tak, že ten BIM protokol je teď připraven jako pomůcka pro tedy hlavně veřejného zadavatele, který si může vzít ten BIM protokol a doplnit tam údaje. Jsou tam napsány texty, které by měly opravit, které by měly doplnit. Je to prostě pomůcka, interaktivní pomůcka už pro toho veřejného zadavatele. Samozřejmě nic není dogma, když nám to všechno schválí MPO a vydáme tenhle BIM protokol, stejně proběhne na pilotech, zdali je potřeba upravit ta dokumentace nebo není potřeba upravit ta dokumentace. To se možná taky mohla zmínit na začátku, že nic není dogma. Prostě všechno musíme vyzkoušet. Co je nové, musíme vyzkoušet. Co jsme dál připravili? Připravili jsme pravidla pro provozní pasportizaci budov majetku veřejné správy. Tady je důležitá informace, ten úkol zněl úplně jinak. Měla se vytvořit pasportizace budov, pravidla pro pasportizaci budov majetku státní správy. Tak všichni víme, že státní správa je jenom kousek té správy veřejné jako takové. Je tam státní správa a samospráva, my se musíme chovat k těm veřejným zdrojům úplně stejně, jak ve státu, tak v té samosprávní části. Takže jsme rozšířili tedy tato pravidla a jedná se skutečně o pravidla těch stávajících budov, které jsou, nejedná se o nové budovy, jedná se o stávající budovy, s tím, že jsme již chtěli v rámci toho dokumentu zapojit tu BIMovou část, to znamená, že jsme tam použili určité úrovně té pasportizace, kdy už ten, který bude připravovat pasportizaci těch budov, může využít i datového standardu staveb a vlastně využít částečně tedy ten BIM model jako takový. Tak, teď konečně moje hlavní téma, datový standard. Myslím si, že díky tomu, že
se zapojil, hlavně teda musím vyzdvihnout Rudu Vyhnálka, který mi strašně moc pomohl, když se ujal vlastně této činnosti v rámci pracovní skupiny architektura datového standardu staveb. Díky němu tedy se pozbírali aktivisti, kteří chtěli pracovat na tom datovém standardu, a za ten rok se posunul strašně moc dopředu. Sice to není vidět, ale počkejte, za chvíli sklidíme tedy plody naší práce, kdy se potkáváme skoro na denní bázi a připravujeme datový standard staveb. Nicméně, ze začátku na začátku jsme konečně připravili to, co nebylo. To, co nebylo a po čem jsem volala i já, jako šéfka tady těch věcí, prostě pojďme nejdřív nastavit ta pravidla, podle kterých ty jednotlivé OTO týmy vůbec budou připravovat datový standard staveb, aby tam byla jasně daná úroveň těch potřeb, aby tam byla jasně daná, kdo, co, jak, kdy, v jaké fázi připravuje. Tyhle ty pravidla se skutečně připravila, došlo vlastně ke shodě v rámci z těch stakeholderů v rámci Rady pro BIM jako poradního orgánu pana generálního ředitele, to znamená shoda profesních komor, CZBIMu, SPS i MPO. A na základě tady těch pravidel vlastně OTO týmy začaly intenzivněji pracovat na přípravě datového standardu s tím, že co jsme tam vlastně dopracovali, byly ty principy úrovně informačních potřeb podle ISO normy 17412 a vlastně byl tam doplněn klasifikační systém právě z pohledu té standardizace a byl využit klasifikační systém CCI. Budu mluvit o něm ještě potom dále. No a co se děje teď? Teď se děje to, že se připravuje velká konzolidační tabulka, kde jsou zapojeny jak tedy pozemní stavby, to je jasné, i v těch částech, které už byly vydány a které nějakým způsobem jsou pilotovány, ale je tam doplněna teda hlavně technická infrastruktura, tady za Lenku, šéfku OTO týmu plynařů, plyn, energetika i voda, malá voda, velká voda, ale co je asi pro vás zajímavé, je tam doplněna i dopravní infrastruktura. Agentura ČAS podepsala memorandum se Státním fondem dopravní infrastruktury a konečně se mi povedlo mít OTO týmu členy, tedy SFDI, kteří připravují tu konzolidační tabulku úplně stejně podle stejných pravidel a podle stejné struktury jako všichni ostatní. Takže to si myslím, že je hodně pozitivní krok, který se povedl během roku. No, až bude připravená konzolidační tabulka, tak dojde tedy k migraci těchto dat do Definu, což je databáze, informační systém, databáze datového standardu staveb a díky vlastně tomu zadání a využití úrovně informačních potřeb, včetně klasifikačního systému, tak v podstatě dojde k maximálně možnému uživatelskému zpříjemnění využití tedy těch informací, které v té databázi jsou uloženy. To znamená, že si budete moct vybrat podle aktéra, podle milníku, podle účelu užití, k čemu ty data chcete, podle toho, jaká jste stavba, jaký jste typ stavby, podle toho budete moct přes prohlížečku vybírat ten svůj datový standard, který potřebujete pro vaši práci. Takže to nebude jenom z pohledu veřejného zadavatele, ale posunuli jsme se dál, bude to i z pohledu projektanta a případně zhotovitele stavby a hlavně nesmím zapomenout z pohledu facility managementu. Tak, tady jsem ještě chtěla vlastně ukázat tu konstrukci, jak jsou ta pravidla připravená, to znamená, máme databáze stavebních prvků a konstrukcí, to je ten informační kontejner, který máme a vlastně za pomoci klasifikačního systému a té úrovně dochází tedy k tomu výběru. Tady ještě vidíte množství informací, jakým způsobem jsou filtrovány a
Myslím si, že jakmile uvidíte ta pravidla, která jsou teda určena zejména pro ty OTO týmy, protože to je o tom zadávání těch dat do databáze, ne o tom filtrování, tomu vznikne úplně jiná metodika, tak ale že pochopíte, jakým způsobem tedy ten datový standard vzniká, jak je to obtížné vůbec nastavit. Tak, další téma je konsenzus systému vzdělávání. Jak už jsem předeslala, agentura teda připravila princip vzdělávání všech účastníků stavebního procesu. Opět je to v připomínkovém řízení v rámci rady pro BIM, pak to dojde až k MPO. Nicméně ten princip vzdělávání je teda postaven na nějakých pilířích. Není to moje téma, jenom vám to chci ukázat, že skutečně agentura pracuje na tom, že se musí vzdělávat všichni stejně. Jo, není možné, aby agentura připravovala vzdělávací systém pro veřejné zadavatele a úplně se vyhodili ty projektanti a facilitáci a ti zhotovitelé. Prostě musíme mít stejný principy, stejnou databázi informací jako takovou. To znamená, že v rámci tady toho principu už je toto obsaženo a protože se tedy spolupracuje úzce s CZBIMem, tak se pro ty části využívá metodika, která je v rámci Building Smart. Klasifikační systém CCI, myslím si, že dneska už asi všichni víte, o co se jedná. Vlastně vychází z využití souboru norem, to je asi to nejdůležitější pro agenturu, že si vždycky máte o co opřít. Jedná se tedy o fazetový systém, což je asi podstatou dnešní doby, dnešní digitalizace jako takové. Vidíte tady, že oblasti klasifikace se nějakým způsobem rozpadá na stavební komplex, stavební entitu, stavební prvek a vybudovaný prostor. A v rámci té klasifikace, když budu hovořit o klasifikaci, protože klasifikační systém CCI má v sobě i část identifikace, tak v rámci té klasifikace vidíte, že můžu hovořit o aspektech produktovým, funkčním, toho umístění vlastní a pak to typový. Takže tady jenom ukázka toho, jakým způsobem ten klasifikační systém funguje, je to opravdu velké téma, my připravujeme videa na internetové stránky agentury, jakým způsobem zaklasifikovávat, připravujeme vlastně úpravu té prohlížečky, která tam je zveřejněna, protože je potřeba doplnit více příkladů, tak aby byla více useful pro každého uživatele. Na všem se pracuje, takový největší guru v rámci CCI je tedy kolega Jirka Buneš a pracujeme prostě všichni tak, jak nám čas dovolí a myslím si, že díky tomu, že je to součástí tedy datového standardu staveb, tak se to velmi posouvá dopředu a brzy zase uvidíme plody naší práce. Tak, co je důležité? Tohle je i moje téma, protože já jsem vlastně plakala už loni po tom, jakým způsobem by se měly řídit pilotní projekty. Já jsem duší procesář, to znamená, já to, co nemám číselně ohodnoceno, nebo řeknu pravda, nepravda, tak tomu nevěřím. To znamená, že se připravila metodika pro to, aby veškeré informace, které potřebujeme získat zpětnou vazbu, byly nějakým způsobem ohodnoceny. Věřím tomu, že pilotní projekty se rozjedou hned, jakmile bude tedy zveřejněn datový standard staveb v té nové podobě podle nových pravidel a uvidíte, že i vlastně díky tomu novému řízení pilotních projektů to dozná vlastně vůbec ten nástroj BIMu pro veřejné zadavatele úplně jinou dynamiku, protože agentura čas plánuje tedy díky tomuto řízení maximální podpoře těm veřejným zadavatelům, tak aby se potkávali s těmi informacemi, které jsou v první řadě teda na straně projektanta a pak samozřejmě v tom procesu dál.
Paragrafové znění zákona o BIM. Před rokem byl schválen věcný záměr zákona o BIM a během roku se tedy připravilo paragrafové znění. U čeho jsem byla já přítomná, myslím si, že tam asi to podstatné je to, že ten posun toho, té účinnosti je teď plánován na polovinu roku 2024, což je strašně krátká doba podle mého názoru na to, pokud chceme skutečně být připraveni všichni, a myslím si, že připraveni musíme být všichni, nejenom ti zadavatelé, kteří se toho zatím bojí, ale i projektanti, kteří chtějí vlastně modelovat tímhletím způsobem. A v rámci toho zákona se zejména tedy definovaly pojmy, kromě těch povinností, ale myslím si, že definování těch pojmů, aby jsme si všichni rozuměli, co je vůbec informační model stavby, co je digitální model stavby, jakým způsobem postupuje, jak jsou tam procesy, co znamená vystavěné prostředí. To všechno vlastně v rámci toho zákona je definováno, včetně tedy těch jednotlivých povinností. Tak, a co dál? Mám 4 minuty. Určitě já bych tady chtěla agitovat trošičku, protože lidi, kteří se zapojili do práce, kteří chtějí vlastně spolupracovat na přípravě vůbec té celé koncepce, je strašně málo. Já moc děkuju těm, kteří tady jsou a kteří teda patří do toho mýho týmu za tu spolupráci, protože mají můj obrovský obdiv. Když se potkáváme ve 8 ráno a ve 8 večer skutečně po pracovní době. A chtěla bych vás požádat, všichni vás, kteří opravdu chcete do toho mluvit a kteří chcete vlastně vytvářet tohleto prostředí, tak se připojte. Připojte se, protože my jsme hezký tým, že Lenko? Je i sranda, potkáváme se, nicméně bez vás to nepůjde. Určitě i ty týmy mají už určitou provozní slepotu samozřejmě, jakmile jste ve věcech dlouho, tak už potřebujeme i třeba nějakou novou krev, novou zkušenost i ze zahraničí. Takže bych chtěla tady agitovat. A věřte mi, že těch slibů bylo ze strany agentury určitě hodně. Nikdo neřekl, co je zatím, že skutečně agentura by hrozně ráda chtěla, ale ty kola jsou prostě opravdu hrozně pomalý, protože závisí na těch expertech. Každopádně teď se tedy těšit můžete na tedy datový standard staveb, to jde určitě za mnou, a tu dokumentaci, která se k tomu váže, to znamená BIM protokol, ty pomůcky AIRBEP, tak jak jsou definovány tedy v ISO normě 19650, a na lepší výklad klasifikačního systému, protože agentura stojí o to, aby se skutečně klasifikační systém zavedl jeden v České republice i ve vazbě na digitální stavební řízení, které samozřejmě také řešíme, ale není to náša, ale kávy, to je věcí Ministerstva pro místní rozvoj. Takže tím pádem bych chtěla poděkovat tady za agitku, že jsem mohla teda přednést, co se všechno událo. Té práce bylo opravdu hodně, myslím si, že je to vidět, a doufám, že to brzo uvidíte na vlastní oči, jakmile projdeme těmi všemi připomínkami a vypořádání. Takže děkuju za pozornost. A my taky děkujeme. Je tady spousta otázek v aplikaci. No super, já jsem to čekala. Spousta otázek. Určitě, když máme 2 minutky, tak nestihneme všechny. Nicméně to, co se nestihne, vidím tady jména, můžeme pak propojit samozřejmě konkrétní otázky s konkrétníma lidma. Vidím tady jednu, kterou snad stihneme, nebo pokusím, no poprosím o stručnou odpověď. Protože mi přijde společná pro všechna softwarová řešení, tam ty ostatní jsou specifická. Jak bude legislativně ošetřeno, jestli nějak, odevzdávání nativních formátů? Nativní formáty obsahují know-how firmy, tzv. Duševní vlastnictví, které ven dávat nechceme. Já tomu rozumím. My tohle to už řešíme v rámci toho BIM protokolu, předávání nativních formátů. A v rámci DSŽ bude existovat nějaký validátor, který bude vlastně validovat data z těch nativních formátů, jestli prošly, neprošly ty informace, které potřebuje DSŽ.
Jinak předávání nativních formátů si myslím, že je dostatečně autorsky ošetřeno v rámci toho BIM protokolu a ctíme vlastně projektové, projektantské firmy, že s tím nativním formátem budou pracovat tak, aby nepřišli o ta data, která jsou jejich know-how. Děkuju. Ale ono to trvá teďko chvíli, že jo? Ono to bude třeba 5 let ještě zajímavý, 10 let zajímavý, ale díky té standardizaci potom stejně všichni budeme mít stejné informace jako stejné knihovny. Takže rozumím tomu teď na začátku, ale je to ošetřeno v rámci toho BIM protokolu. Ještě jednou děkuju. Já další otázky děkuju. Propojíme. Super, díky. Tak, mějte děkujeme, se krásně. Děkujeme Kateřině. Na ně by jistě byla řada otázek. Máme šanci u kávy. Je na to celý den, nebo jak dlouho to bude. Takže Kateřině děkuju.